Tak ahoj LEGO fanoušci, máme tu pondělí a vítám vás u dalšího setu. V této recenzi se konkrétně podíváme na LEGO Speed, číslo setu je 600, teda 769-08, je to od 8+, a jedná se o Lamborghini Countach. Je to teda starší set, už je tady s náma nějaký ten rok. Vydaný byl v roce 2022. Nevím přesně, jestli to byla ta lednová edice nebo březnová. To už si myslím, že asi celkem jedno. Ale pořád se dá sehnat a myslím si, že Countach vypadá hodně dobře. Má to 262 dílků. Prodává se cca prodejní cena na Slovensku, co jsem koukal, tak je nějakých 19 euro. U nás se to pohybuje od 500 tak nějak do 650. Já konkrétně tady ten set jsem kupoval v Tesku, dával jsem za něj nějakých 600. Bohužel u nás, už u nás jakoby v prodejně, v práci, tak už není k dostání. Tam máme většinou ty nové soty, ty starší už musím sehnat, schánět takhle buď po krámech, nebo třeba Aukro a takovýhle ty věci. Tak, z přední strany vidíme krásně Lambo, jak tady jezde po nějaký kočičí cestě. Vzadu vidíme nějaký ty stavby, vypadá to hodně pěkně. Máme tady brand Lamborghini, jinak tady máme logo Speed Champion. Boční strana, tak tam jsou samý ty varování a takovýhle. Z boční strany tak vidíme jenom logo, číslo setu. Horní strana, kolo 1:1, pak tady máme samotný ten model, zase z jiného pohledu. A poslední strana, taky jenom brand. Ze zadní strany, už to je mnohem zajímavější, vidíme tady logo, číslo setu, zase krásně celý ten model ze zadní strany. Vidíme, jak má takhle ty trojuhelníkový šas, konstrukci prostě trojuhelníkovou, nevím jak to nazvat, ty světla to. Máme tady zase logo Lamborghini, tady vidíme jak vypadá v reálu a tady to máme zase model z boku. Myslím si, že ten model se povedl, asi nejpodobnější model reálu, co jsem zatím viděl. Tady pak i někde byla ještě značka přímo jakoby brandová od Lamba, ale teď nevím. Kde to je, přímo jako ta certifikační nálepka, tady máme a i přímo certifikační nálepka, že to bylo schválený Lambem. Tak jako další, tak tady máme samozřejmě nálepky, jako nálepek tam bylo docela dost, teda na, co se týče toho malého modelu, takže jako za mě jich tam bylo fakt hodně. A tady teď koukám, že mi zbyla nálepka, tu jsem tam zapomněl nalepit, tak než si zhodnotíme set, tak ji tam taky nalepím. Nevím, jak je to možný, že se mi to takhle stalo, ale budíš no. Tady pak máme náhradní dílky, máme jich tady pár. Celkem vlastně je to doplněk té postavě, máme tady zase ten klíč, helmu, pexiskla dvě náhradní. A nějaký ty malinký dílky. Tak si myslím, že potěší. Pár dílků náhradních vždycky potěší navíc, že? Tak, tady pak máme samotný manuál. Manuál teda klasika, máme tam čáru postupů. Nemáme tam teda to Lambo ukázaný, máme tam jenom prostě samotnou tečku. Jinak manuál, klasika, nic, co by se měnilo. Tady pak na konci máme akorát Winstreak, že jsme to konečně postavili celý. Tady máme všechny dílky, které k tomu jsou potřeba a žádná reklama na nový sety, takže předpokládám, že to bylo v té první lednové vlně. To většinou do těch lednových nedávají reklamy na další sety, ty většinou bývají až v té březnové, takže předpokládám, že to byla lednová. Tak a my už se podíváme na samotný model, já teda jenom nalepím tu nálepku a hned se na to mrknem.
Tak, nálepka nalepená, chyběla mi vlastně tady ta přední, jak máte tady logo toho Lamba s tím bíkem a můžeme se rovnou vrhnout na to samotné auto. Jako první musím vyzvednout ty disky tady, ty vypadají fakt hodně dobře. Jsou to teda jakoby nacvakávací zase, jsou tam klasický, že jo, Speed Champions kola. A máme tady takhle nacvakávací dílek na to, což je super. Konečně nějaká změna oproti těm tryskovým, těm papreskovým diskům. Vypadá to mnohem, mnohem líp tady to, takový ucelenější. Jinak, když se podíváme takhle v rychlosti na ten model, klasický speed model, všechno krásně schovaný, nikde žádný piny moc nepřičuhujou, akorát tady nahoře, což je za mě úplně v pohodě. Tady potom přečuhuje trošku ten dílek, ale to je taky úplně v pohodě. Jinak krásně všechno celý zacelený. To se mi strašně líbí u těch Speed Championů, že ty auta prostě vypadají fakt jako modely. Nemáš tam nikde nějak moc přečuhujících pinů. Máš tam jenom tady takhle nahoře, aby prostě bylo poznat, že to je fakt z lega a za mě dobrý krok. Tady pak můžete vidět v autě figurku, tu si pak ještě prohlídneme blíže. Tady potom máme i tu ventilaci krásně udělanou. Máme tam i jakoby dílek dalšího skla. Sklo je úplně v pohodě, sklo tištěný. Jinak tady vlastně, tady ty jsou nálepky, tady to vzadu, to jsou taky všechno nálepky. Pak tady máme samozřejmě název, Lamborghini Countach, taky nálepka. Ale líbí se mi, že ty nálepky jsou všechno transparentní, takže prostě jsou průhledný, jenom tam je udělaný ten potisk a vypadá to na tom autě pak hodně dobře. Co se mi právě líbí, jak jsem mohl říkat už u té krabice, že se jim povedlo udělat i tady ty tu trojúhelníkovou karosu, do toho krásně tady dali to světlo, což vypadá hodně dobře a fakt se jim tady ten model hodně povedl. Křídlo pak tady můžeme si nastavovat, jak chceme, můžeme si ho dát buď do tady té polohy, anebo takhle ho sešikmit až dolů. Světla jsou tady řešený vlastně takhle těma dílkama. Pod těma dílkama je ještě nálepka, která vlastně dělá ten bílej a oranžový pruh. Ale tohle řešení se mi líbí. Nevím, proč ho teď nedělají častěji. Vypadá to fakt mnohem hezčí, než když dělají teď konce jenom ty nálepky. Tady klasika zase nám to udělalo tu mezírku, ale na to už jsme určitě zvyklí. A jako musím říct za mě, model fakt pěkný. Fakt se hodně povedl, vypadá hodně dobře. Tak a my se podíváme dovnitř. Já teda vyndám figurku. A zevnitř, tak to máme takhle rudě červený. Máme tady teda jenom jakože udělanou sedačku, řadičku, nějakou tu palubku, ale žádný přístroje, nic, jenom volant. Je to takový chudý, mohli tady udělat aspoň nějakou nálepku nebo něco, ale jako kdo bude řešit vnitřek, že jo? Protože stejně takhle to zavřeš, vidíš tam jenom tu červenou, není tam moc vidět, takže za mě úplně v pohodě, jako no. Sice některé modely mají udělané ty vnitřky o hodně líp teda, ale je to set z minulého roku, tak by se eventuálně dalo i prominout. Líbí se mi udělané i ty výfuky tady, že jsou z tady těch vlastně částí. Máme tady takhle dva vedle sebe, takže to udělá pořádný masitý výfuk, což pěkná práce. Škoda, že tady třeba není ještě SPZ, to by vypadalo si myslím mnohem líp, ale už na tom vídám jenom takový ty mini chybky, který prostě člověk jen tak nezaregistruje. A navíc, stejně když ho dáš na poličku, tak ho dáš takhle tady tím směrem, takže zadek ani není pořádně vidět. Tady pak máme udělaný i výdechy, nebo nádechy jakoby na aerodynamiku, což je super. Tady pak máme taky nějaký ten detailík,
Za mě fakt povedený model a mohu vřele doporučit. A když se vrknu teda na figurku, figurky u Speedu teda jsou takový jakože nic moc, to asi víme všichni, jsou to jenom takový brandovací figurky. Máme tady na nějakého normálního cápka, má tady bundu s logem Lamborghini, je to ve zlaté barvě, což vypadá úplně v pohodě. Jinak modrý kalhoty, černá bunda. A zase tady máme ty fousy, co se mi líbí na těch figurkách, vypadá to fakt pěkně. A tady pak ze zadu zbytek té bundy, nic tam nějak moc není. Tady máme druhý obličej. Tak se tam nasaď. Tak. Tak. Takže za mě jako figurka docela basic teda, ale ho tu speedu už to tak většinou bývá, nebývají tam nějak moc extrémně udělané figurky. Myslím si, že ta figurka tam je prostě jenom, že tam je. A když to řeknu blbě, kdyby ji tam nedávali, tak stejně tím asi nic neskazej, především jde o ten model. Ale zase pěkný, když si to dáš na výstavku, takhle si k tomu dáš tu figurku a máš to jako řidiče u toho, což mám u všech modelů takhle udělaný. A jak říkám, za mě tenhle model je úplně v pohodě a mohu ho doporučit. Asi bych ale počkal, až bude v nějakých těch slevičkách. Většinou, když je nějaká dobrá sleva, tak ho koupíš třeba na molu, se dá koupit za nějakých 350-400 korun, což si myslím, že už pak je super koupě. Za těch 600, za nějakou tu doporučenou cenu, no nevím, no, to už záleží na vás. Já jsem ho teda kupoval za 600, ale já ho kupoval hlavně kvůli sbírce, že už jich mám dost a chtěl jsem tady to do sbírky. Hledám i starší modely různě po netu, abych si rozšířil tu sbírku, protože pro mě vlastně Speed, jak můžete vědět, je primární téma, co se týče odlega na sbírky. Takže scháním takhle sety. A kdybyste náhodou třeba někde potkal nějaký dobrý set, starší, můžete napsat do komentářů. A zkusím ho získat, když tak hodíme recenzi. Takže to bude všechno, já vám moc díky a my se uvidíme u středečních novinek. Takže díky moc a čau čau.